Pokud by existovalo něco jako žebříček našich nejslavnějších požárů, srpen 1881 a případ Pražského národního divadla by atakoval přední příčky. Přestože se požár neodehrál v tak dávné historii, víme o něm jen velmi málo a jistě nevíme téměř nic. Dámy a pánové, můj první host je občanským povoláním právník. Součástí jeho práce je, řekněme, skládání indicií a informací do příběhů a do jednotlivých hypotéz, se kterými se potom pokouší uspět u soudu. Před několika lety začal tuhle pracovní metodu, řekněme, uplatňovat i na některé události z naší historie a začal takovým, řekněme, lehce provokativním hlasem tvrdit, co když to všechno bylo trošku jinak. Tak mi otřásl smrtí Jana Žižky z Trocnova, tak mi otřásl smrtí svatého Václava a dnes večer mi přijde otřást mou pevnou a jistou představou o požáru Národního divadla v roce 1881. Dámy a pánové, Miroslav Houška. Děkuju za přivítání. Tak, Mirku, než se pustíme přímo do toho požáru Národního divadla, mě uhranula tvoje hypotéza toho, že svatého Václava nezavraždil Boleslav, ale někdo úplně jiný a že to všechno bylo úplně jinak. Kde je vlastně ten začátek toho, kdy ses podíval do učebnice historie, zamyslel se a řekl, tak ne. No, tak já se o historii zajímám už od malička, ale tady ty věci, že mi začalo vycházet, že některé ty události byly jinak, tak to přišlo vlastně až před několika lety. A byla to reakce na to, že já jsem měl poměrně vážný úraz, kdy jsem vlastně dva roky bral léky, chodil jsem na různá cvičení, stal se ze mě věřící člověk, kdy jsem vlastně začal chodit do kostela a byť teda tady asi budou lidi, pro který to bude nepřijatelný, nepředstavitelný, tak některé ty události se mi začaly zdát, jo, že jsem měl lidově řečeno živý sny a nutilo mě něco to psát. A první taková knížka vlastně se týkala křtu 14 knížat v roce 845 v Řezně, 13. ledna. No a ta měla teda překvapivě úspěch, takže jsem na ní navázal vlastně tím knihou o svatým Václavovi, svatý Václav, jiný příběh. No a věnuju se přednáškám, snažím se připomínat nejrůznější výročí, která nastala v uplynulých letech, zejména jsou to teda výročí husitská 600 let, ale byla to i poprava 27 vůdců českého stavovského povstání a další události. No a já, když jsem se vždycky na ty přednášky připravoval a četl jsem všechny možné ty podklady, tak jsem vlastně použil prvky z advokátní praxe. To znamená, že když jsem ty podklady četl, tak jsem jaksi automaticky hledal nesrovnalosti, nejasnosti, jako to vlastně dělám, když má můj klient podepsat nějakou smlouvu, tak aby ho někdo neokradl, nepodvedl, tak automaticky prostě hledám, co nesedí. Plus mě samozřejmě zajímá, co bylo předtím a důležitý, teď myslím tedy ty historické události, je, co bylo potom. Protože samozřejmě, když se chová někdo nějakým způsobem a najednou dojde k velkému výkyvu, to znamená, má prostě se něčeho dopustit, čeho se nikdy předtím, nikdy potom nedopustil, tak to pak samozřejmě vyvolává podezření, jestli to skutečně udělal on. Čili takhle asi jakoby
na úvod, jinak teda kromě toho, co jsem říkal, tak nedávno shodou okolností bylo 600 let bitvy u Strauchova dvora, to znamená první bitvy, kde se utkala husická vojska navzájem, čili na tu mám taky jiný názor, stejně tak na bitvu na Vítkově, bitvu u Lipan a tak dál. A všechno to tedy vychází z toho stejného systému, to znamená, začalo to několik let po tom úraze, a co jsem se stal tedy věřícím, a na základě toho systému práce, kdy já už tedy vlastně automaticky, když něco otevřu, jakýkoliv pramen, tak cítím, jak ten mozek vlastně hledá nesrovnalosti. Takže takhle na úvod. Aby jsme nenechali tady ten pahýl trčet té smrti svatého Václava, tak mě skoro, řekl bych, až uhranula informace, na kterou mě tady Mirek upozornil, že vlastně v jediném pramenu nebo v jediných pramenech, co jsou legendy o svatém Václavovi, se tvrdí, že svatý Václav neměl pouze jednoho bratra, ale měl daleko více sourozenců, snad dokonce ze 7 dětí měl pocházet. A že tedy úplně nesedí, aby v případě, že ho zavraždil Boleslav, tak aby jeho dcera byla přijata papežem. Že papež by dceru nějakého otcovraha, nebo bratrovraha, pardon, nikdy nepřijal. A najednou mě Mirek donutil strašlivě o tom přemýšlet. A tak jsem si tu legendu přečetl. No, samozřejmě měl pravdu, bylo to tam. Takže pojďme si zapochybovat o požáru Národního divadla. Požár Národního divadla, aby jsme si to zasadili, v roce 1881 bylo v Praze poměrně horko. Dělila se Karlo Ferdinandova univerzita, protože tam začínal převládat český živel a řešilo se, že tedy vzniknou dvě univerzity, česká a německá, a bylo kolem toho poměrně mnoho kontroverzí, do toho se Češi s Němci různě byli v chuchelském dostaveníčku, házeli po sobě kamení, vytloukali si okna divadel Češi Němcům ve Stavovském divadle a do toho vzplálo Národní divadlo. Miroslav Ivanov, a já jeho názor v tomto směru sdílím, vlastně kromě toho, že vyšetřovacím pokusem zjistil, že tak, jak to bylo, tak, jak ten čin nebo ten děj požární se udál, muselo být úplně jinak, než jak byl popsán, právě upozorňuje na tuhletu, řekněme, nenávist mezi Čechy a Němci, a vztáhlo se ruka i na divadlo, takže proč by se nevztáhla ruka na divadlo po druhé. Ale ty jsi přišel s něčím trošku jiným. Respektive, ten základ je stejný, Národní divadlo nevzplálo samo od sebe nebo nešťastnou náhodou, ale je zatím někdo jiný. Jak to podle tebe taky mohlo být? Tak já jsem nabyl na základě tedy dojmu toho, co jsem četl, a tím systémem, který jsem tady popsal, že Národní divadlo bylo zapáleno úmyslně, bylo zapáleno příznivci levicového radikála, který se jmenoval Johann Most. Byl to německo-americký anarchista, který žil v letech 1846 až 1906. Je to autor takzvané doktríny propagace činem, která, když to řeknu hodně zjednodušeně, pokud dělníci chtějí zlepšit svoje postavení, které v té době tedy bylo opravdu hrozné, tak si musí pomoct sami. Nepomůže jim jaksi žádný intelektuál, což tedy zřejmě byla narážka na ty dva nejslavnější filozofy levicové, ale že si musí pomoct sami. A protože buržoazie, bohatí lidé, se jen tak nedají, tak je třeba je zabíjet. A zabíjet při každých příležitostech v co největším množství. No a v lednu 1881 on a jeho tým vydali takový leták, ze kterého vlastně tohleto vyplývá. Ten s tou doktrínou propagace činem se stotožnila i Socialistická internacionála. V Londýně začal se lavinovitě šířit po Evropě a začalo docházet k nejrůznějším tedy útokům na bohaté lidi.
Nejznámější asi je útok nebo atentát na cara 13. března roku 1881. No a on ve svých publikacích dokonce i například uváděl návody pro výrobu výbušnin a tak dál. A z těch publikací je prostě skutečně cítit, že ti chudí lidé, jestli chtějí změnu, jestli chtějí přestat žít tak, jak žijí, tak musí začít používat násilí. No a tady se stalo to, že kromě Národního divadla se ještě stavělo nábřeží. Začalo se v roce 1878, začaly se stavět ty umělecko-průmyslové školy a pak muzeum v letech 1882 až vlastně 1895. A Clementinum, především tedy Clementinum se stavělo od roku 1878 až po rok 1885. Čili na poměrně krátkém úseku existovalo několik staveb, kde se koncentrovalo velké množství dělníků. A ti dělníci byli dvojího typu. Jedni, kteří takzvaně kvalifikovaní, kteří měli zkušenosti, měli vzdělání, osvědčení a kteří si zajistili i teda nějaké slušné bydlení, slušné příjmy a potom zjednodušeně řečeno nekvalifikovaní, ale nikoliv ne z toho důvodu, že by byli hloupí, ale že jim jejich sociální postavení, finanční situace, rodina neumožňovaly vystudovat. No a tito lidé žili opravdu tedy ve strašných podmínkách, které souvisely s dozníváním průmyslové revoluce. To znamená, bydlelo třeba 2 až 3 rodiny v jednom bytě, záchod byl v nějaké stodole na dvorku, oni prostě nemohli si dovolit lékaře, nosili 2 boty, 1 na zimu, 1 na zbytek roku, nosili 1-2 oblečení, to znamená jedno jaksi normálně, 1 do práce. Ta jejich finanční situace byla taková, že museli pracovat tedy i ženy, i větší děti, měli mezi sebou velkou úmrtnost, jednak tedy na ty úrazy na pracovištích, jednak na jaksi nemoci, které byly buď neléčivé, ale zejména tedy oni neměli na tu léčbu peníze. No a tito lidé pod tedy vlivem toho Johana Mosta naprosto nerozlišovali termíny vlast a národnost, protože jich tady bylo na těch stavbách řada a protože jsme byli součástí Rakouska-Uherska, tak tady byly všechny možné národnosti a oni drželi spolu. Oni rozlišovali jenom mezi těmi, kteří jsou jako oni, zjednodušeně řečeno chudí, nešťastní, a mezi těmi, kdo jsou jejich nepřátelé, ty bohatí, kteří mají všechno a na které tady klensty pracují. No a takže uvnitř bublala nenávist, kterou si podle mě vůbec neumíme představit. A ta začala gradovat právě v souvislosti s Národním divadlem, kdy ono ještě zdaleka nebylo hotové. Nicméně vzhledem k návštěvě prince Rudolfa, staročeši, to znamená zjednodušeně řečeno tedy bohatá česká šlechta, čeští průmyslníci, bohatí a tak dál, rozhodli, že zahájení činnosti Národního divadla bude 11. června, že se spojí tedy s příjezdem prince Rudolfa. No a on tedy samozřejmě nepřijel tak, že přijel z Vídně na otočku do divadla. On tady byl několik dní a projížděl celou Prahu a samozřejmě to byla ukázka, to znamená, on i ten jeho doprovod, že jo, nádherný oblečení, drahý oblečení, kočáry a tak dál. A on měl tady velice špatnou pověst, protože když byl mladší, tak sloužil u střeleckého pluku, který sídlil na Hradčanech a byl jaksi na ženy, na alkohol, nedisciplinovaný. A protože to byl následník trůnu, tak toho samozřejmě noviny využívaly, psalo se o něm. Takže o něm věděla celá Praha, lidově řečeno, co je zač.
No a já tady jenom doplním, následník trůnu, proč jsme se nedočkali Rudolfa III. Na habsburském trůnu, on později spáchal sebevraždu se svojí milenkou, se zastřelili na zámku, tuším v Majerlinku, proto tedy neměli jsme Rudolfa III., ale Karla I. od roku 1916. Ale Rudolf III., nebo pretendent na habsburský trůn, přeci jenom tehdy velmi kontroverzně vnímaný, tedy přijel. A ty tedy z toho usuzuješ, že tu atmosféru ještě, ta nenávist mezi Čechy a Němci, že v těch vzdělanějších vrstvách, že teda jako přebyla ta, v uvozovkách, ta nenávist těch chudých vůči trůnu. Ano, moje teorie prostě je, že ti lidé, kteří tedy pracovali na těch stavbách, byli pod vlivem toho letáku a samozřejmě viděli to neštěstí svoje i těch ostatních kolegů. Najednou byli konfrontováni s tím, že několik dní okolo nich jezdí ten top nepřítel, to znamená ne nějaký v uvozovkách obyčejný boháč, ale opravdu ta top špička. Jo? No a oni, že jo, dělali těch 12-16 hodin, děti, že jo, já nevím, padali na těch stavbách zlešení a tyhle hrozný věci, únavou, myslím, hladem a tak dál. No a teď tam okolo nich, protože že jo, bylo léto, tak jezdili v otevřených kočárech tyhle ty lidi. Jo? A tam je ještě další faktor, že Národní divadlo v té době od 11. června do 12. srpna, to znamená od toho urychleného otevření, do toho požáru nebylo Národní divadlo, ale bylo to Bohaté divadlo. To znamená, už jako to první představení 11. června, kdy vlastně, že jo, Jan Neruda ve svým fejetonu hned druhý den ho naprosto zničil, že tam nebyli žádní normální lidé, ale jenom samí boháči v uniformách s vyznamenáními, že lísky do lože stály 100 zlatých, přitom Bedřich Smetana vydělával měsíčně 90 zlatých, jo. Takže Neruda se do nich opřel a oni skutečně, ta první skupina představení, právě protože to divadlo ovládali ti takzvaní staročeši, byla primárně určena pro ně, protože oni, že jo, ano, do toho dali peníze, ano, oni byli v tom sboru pro výstavbu Národního divadla a oni to chtěli přetvořit k obrazu svému. To znamená, k čemu směřuju, že mezi 11. červnem do nějakého půlky července, teď nevím, kdy bylo to poslední představení. Bylo jich 13, mám pocit. No, uvádí se, jako... to je zajímavý, jo? Ono, pak se k tomu dostaneme o věcech, které by měly být naprosto jasný, který se dají změřit, zvážit, na který jsou svědci, tak je v každém prameni úplně jiný údaj, jo? Což je jako neuvěřitelný, zejména když jde o Národní divadlo. No, to znamená, co chci říct, jezdili kočáry několik týdnů a byli těm lidem do očí, podobně jako když Bíkovi máváte prostě červeným hadrem před očima a mezi nima chodil nějaký ten agitátor, ten politruk nebo někdo takovej, stačí jeden, a ten jim říkal, jako vidíte to, to se nedá vydržet, vy prostě třete bítu jako děti tohle a oni tady prostě jezdějí, ten se užírá, běhá za ženskýma, jo, za divadlo dávají 100 zlatých, jako musíme jim něco udělat. A dobře, udělali. Takže teda národ sobě je takové, řekněme, falešné heslo, falešná větička na to, a mělo to být jako třeba... To se pak změnilo od toho roku 1883, od toho 18. listopadu, už to bylo skutečně Národní divadlo. No, to už takže skutečně... to bylo, řekněme, papaláši sobě, nebo ten, bohatý, 11. červen, až ten červenec by se to mělo jmenovat boháči sobě, nebo buržoazie sobě. Dobře, ale v takovou situaci já bych očekával, že ta akce, pokud tedy to byla akce téhleté skupiny, že by ta akce se dala očekávat v době, kdy tam ten Rudolf III., Rudolf Habsburský, kdy tam bude, kdy se tyhle ty průvody po té Praze prohánějí, kdy budí to největší opovržení, ne až dva měsíce potom. No, a to právě oni ještě nebyli tak naštvaní, protože on tam byl den, dva, takže oni ještě jako ten vztek nebyl takovej jako za těch několik týdnů těch dalších představení pro ty další bohatý lidi, to je jedna věc.
Druhá věc, samozřejmě s ním jezdila nějaká tělesná stráž, vojáci a tak dál. Oni, že ho nemuseli vědět v dostatečném předstihu, že přijede, to se myslím rozhodlo nějak 2 dny předem nebo kolik. Jo, čili tam ten, tady pracujeme celá ta věc, celá ta teorie je postavená na nenávisti versus chudý, nešťastný, teda na jedné straně chudý, nešťastní lidi, na druhé straně bohatý, úspěšní lidi, naprosto nezávislé na jakýkoliv národnosti, jo, orientaci, já nevím, náboženský nebo něco, prostě chudý, nešťastný, bohatý, úspěšný. Oni prostě toho 11. června ještě nebyli tak naštvaní. Dobře, pořád mi to přijde jako taková, řekněme, dost odvážná konstrukce. Je něco, o co bys mohl opřít svoje tvrzení, že teda trvalo 2 měsíce, než tohle to vyhřezlo? Protože, jak víme, lidská paměť a paměť společnosti není příliš dlouhá a za 2 měsíce jsou jedna aféra je přebitá druhou, ta je přebitá třetí, že to ty 2 měsíce vydrželo? No, oni prostě, on to začal. Jo, on to nebylo, že to 11. začalo a skončilo, on to prostě nastartoval. Otevřeli to divadlo, on tam přijel, pak tam chodili ty ostatní, Neruda psal ty fejetony, jak jsme to dopracovali, prostě jsme to napakal, že jo, prostě a tak dál, jo, a tohle jelo několik týdnů. A pak, že jo, jak bych to řekl, se začaly dít nějaký ty události, které jim lidově řečeno dodali odvahy. Jestli oni ještě předtím nic nezapálili na to, aby někoho zabili, tak oni potřebovali několik faktorů se zběhnuvších. To znamená tu nenávist, tu touhu po pomstě, ty, jak říkal soudruh Lenin, objektivní podmínky a subjektivní faktory. To znamená, muselo, že jo... Používáš zajímavé zdroje? On soudruh Lenin s nimi jako svým způsobem souvisí, zejména teda jeho bratr. No, takže prostě to postupně jakoby se k sobě přidružovalo, že jo. To znamená, tam oproti těm Němcům je právě to, že tyhle ty lidi splňují ty kritéria, který ty Němci, ty buršové, který jsou z toho neustále podezřívaný, nesplňovali a nemohli splnit. To znamená, všichni tyhle dělníci byli zvyklí manuálně pracovat, byli manuálně šikovní, pracovali na velkých stavbách. To znamená, věděli, kde co povolit, kde co utáhnout, kde co rozbít, což vysokoškolský německý studenti jaksi ne, že jo, tím naopak pohrdali, to je jeden faktor. Druhý faktor, ty lidi se scházeli na stavbách, na nějakých svačinách, v obědech, nikoho nezajímali, jo. Zatímco ty Němci, jak si ti buršové, o kterých asi budeme mluvit, kluci z bohatých rodin a jejich rodiče, že jo, šlechta a tak dál, tak ty se scházeli v restauracích, já nevím, v kampusu na vysoké škole a tak dál, kde samozřejmě česká, to si nebudeme namlouvat, rakousko-uherská policie, protože to byli Němci, jo, tak rakousko-uherská policie monitorovala i Němce, protože to nebylo tak dávno, co prostě Rakousko bojovalo s Pruskem, jo, čili ty dělníci věděli, co, kde, kdy mají dělat, mimo jiný, netrpěli žádnýma nějakýma závratěma, to znamená, když lezli pod střechou vysoký budovy a o tom za chvíli budeme mluvit a něco tam prostě nabíjeli, tak nehrozilo, že dostane závrať a spadne. Jo. Domlouvali se někde na jiný stavbě, že jo. Oni, když čím víc nad tím člověk přemýšlí, tak tím víc na ně, pro ně vyskakují plusy a pro ty neustále podezřívaný Němce mínusy. Dobře, já teď udělám trošičku advokáta hasičské verzi, protože jednak divadla v té době byla prudce hořlavý materiál. To s tím souvisí. Takže hasičský argument je, podívejte se, vyhořelo divadlo ve Vídni, v Británii hořely divadla, vždycky byly stovky mrtvých. A v neprospěch tvé hypotézy by tedy přišel tenhle ten argument, že vlastně Národní divadlo bylo jenom jedno z mnoha divadel, který vyhořelo, ale navíc, že nevyhořelo v době představení, kdyby právě tyhle ty nenáviděný... já ti nahrávám. Už vidím jiskřičky v očích. Ale ten argument je relevantní. Takže Národní divadlo vyhořelo, když v něm nebyl nikdo bohatý. A stejně tak by se ještě dalo očekávat, že pokud splane
ne divadlo, ale nenávist těch chuďasů vůči těm bohatým, tak se to nějakým požárem, kde vlastně nikdo z těch bohatých se mu vlastně nic nestalo, takže to tím neskončí, že bychom tady měli mít určitě ještě i nějaký další stopy, co ti chudí paliči vlastně provedli, tak, nebo anarchisti. Oni, jak bych to řekl, ono to má jako určitou úroveň. To znamená, když tě někdo nenávidí, někoho nesnášíš, tak nemusíš hned, že jo, mu zapálit byt, ještě navíc, když jsou všichni doma. To začne, já nevím, poškrabe se mu klíčem auto, vypustí se mu pneumatika a tak dále. Tam záleží, kdo má jaký, a taky samozřejmě, jestli je to... Smějou ty, kdo mají zkušenosti. No ale věřím, že komukoliv z nich zapálili divadlo. Tomu nevěřím. No, čili to je nějaký jakoby první krok, to znamená, je nějaký stimul, který se stane třeba ráno a ty ho v průběhu odpoledne, večera kompenzuješ něčím takovým, jo, v uvozovkách drobností. No a pak je samozřejmě jakoby větší věc a ta větší věc může být jakoby zkouška týmu, zkouška sehranosti, využití příležitosti, která se naskytne. A potom, když se to všechno podaří, to znamená, nikdo zejména neprozradí se to, protože policie neustále jako hledá buršáky a noviny píšou o buršácích a tady se prostě vypráví všelijaký příběhy, jak Němci prostě zapálili Národní divadlo, přitom v Praze bylo ještě několik dalších divadel v té době, které byly podstatně líp přístupný a podstatně lepší terč útoku než Národní. A dodělávala se Mohyla v Lipanech, která se za několik týdnů jaksi odhalovala slavnostně. A zatímco k těm základním kamenům, které jsou v Národním divadle, ty, pokud by to byli buršáci, by neměli nejmenší šanci se dostat, tak ta Mohyla u Lipan, že jo, tam má na sobě ty desky, věnoval ten, přivezli tohle. A je odkrytá. A ty kluci, já jim tak říkám, protože že to byli vysokoškolský studenti, pokud by chtěli skutečně nás ponížit a skutečně udeřit, tak prostě na koních najeli na ty tři zbývající česká divadla, naházeli tam prostě nějaký, protože ty nebyly zdaleka tak veliký, kamenný a tak dál, naházeli tam boknama nějaký pochodně, a současně by někdo přijel k té už skoro hotové Mohyle u Lipan a tam ty cedule věnoval ten, polil třeba hnojem, že jo, to se taky dělalo, jo, čili a nic z toho neudělali. Oni bojovali, ať se nám to líbí nebo ne, oni bojovali jakoby na, tím, že to byli kluci z bohatých rodin určitýho vychování, oni bojovali na té zákeřní úrovni, to znamená, nechali vyhazovat ty český vlastence z vysokých škol, že jo, obvinili nějak ty vedoucí představitele těho chuchelského incidentu, takže Kaňkovský František, že jo, dostal 5 měsíců tvrdý vazby, Jan Veselý dostal 3 měsíce tvrdý vazby, x lidí pak nemohlo, že jo, Kaňkovský nemohl hrát v divadle, x lidí, kteří si nemohli najít práci, tohle byl jejich styl. Pozor, ty jsi tady řekl, vyprávěj se příběhy. Tady já bych se trošičku bránil, prosím pěkně. Setkání buršáckého klubu, výroční schůze buršáckého klubu Austria v Chuchli, fakt. Inzerát v českém tisku, dnes večer dostaveníčko v Chuchli, pár lodě jezdí každou hodinu, přijďte všichni, fakt. Velká přesila Čechů proti Němcům, když Němci skutečně dostali na budku, jak se říká, částečně na místě, částečně, když se vraceli parníkama, fakt. Vytlučení oken německého divadla, dnešního stavovského, fakt. A ty mi tady do toho tvrdíš, že celá tahle ta věc, která se odehrávala na pozadí toho, že se hádali i ty vrchní vrstvy o to, že má být česká univerzita a německá univerzita, a která je vůbec pokračovatelkou, že Češi ať si založí univerzitu, ale že to nebude ta staroslavná Karlova univerzita, takže je jenom ta německá. A ty mi tady do toho tvrdíš, že vlastně ten proud, který vlastně vyústil v tuhleto neštěstí, byl někde úplně jinde. Tak můžu, já použiju teda, aniž bych se tě chtěl nějak dotknout, já použiju stejné argumenty. Ano. To znamená, Badeného jazyková nařízení 1880 zrovnoprávnění češtiny s němčinou
Němci nikam nic neházeli, nikoho nenapadli. Teda Štrajerova jazyková zařízení, Štrajerova jazyková nařízení zrovnoprávnění češtiny s němčinou na určitým stupni, Badenyho jazyková nařízení zrovnoprávnění češtiny s němčinou na určitým stupni, začalo to v roce 1880, vlastně necelý rok před tím, o čem mluvíš. Demonstrace 1893, při který Češi napadli vlastně Němce a Rakušany na Staroměstském náměstí, kdy se slavilo výročí narození císaře Františka Josefa, rozbili německý kasino, rozbili rakouskou hospodu u císaře Františka. Akce 5. listopadu 1905, velká demonstrace za všeobecné volební právo česká, průvod dnešní ulicí na Příkopech, opilí Němci z kasína, vojáci z kasáren na dnešním náměstí Republiky, bitka několika tisíc lidí prostě po celých Příkopech až na náměstí Republiky, kdy Češi brali, že jo, z tehdy budovaného obecního domu trubky na lešení, cihly a tak dál, házeli je po Němcích a tak dál. Nevím o tom, že by pak Němci prostě nám něco zapálili. Proti těmhle všem, já to nemyslím za... Už to takhle líčíš, tak se skoro stydím za svoje předky. Postavím 10 jako věcí, kdy Němci, v rozmezí 10 let, kdy Němci měli důvody a velký důvody prostě nám něco zapálit, rozbít, zničit. A zase to šlo tou zákeřnou cestou. Prostě propouštění lidí na těch pracovních prostě jak měli ty pracovní průkazky, ty natržené lajblíky, nemožnost dostudovat. To byl jejich styl prostě. Kluci z bohatých rodin, bílý límečky, jako to je prostě jejich styl boje. Dobře, to je teda ta část příběhu, kterou vidíme každý trošku jinak. Pojďme k tomu, na čem se asi shodneme, ať to rychle překleneme, můžeme si zase chvilku malinko kočkovat. Ani ty, ani já tedy nesoudíme, že Národní divadlo vzplálo nešťastnou náhodou. Jenom aby jsme si to shrnuli, v divadle probíhají dokončovací práce, požární opona je vytažena a je zajištěna řetězem, protože pod tím dělají štukatéři, takže v případě, že něco začne hořet, tak se nedá spustit požární opona, neschoří jenom půlka divadla, schoří celý divadlo. Do toho je porušený vodovod v Myslíkově ulici, voda nemá tlak, takže pokud začne hořet někde v přízemí, dobře, dá se hasit, pokud začne hořet střecha, tak se tam ta voda nedostane. Do toho dá se říct teda porušený telefony, porušený hydranty, porušený požární nádrže v horní části divadla, které jsou vypuštěný, protože se jim, když je napustili, tak jim to začalo pracovat, vypadalo to, že se jim to rozpadne všechno. Takže dokonale připravené divadlo na vyhoření. Lepší situace být nemohla. Do toho nadhasič Čeněk, a teď se nevzpomenu, jak Diviš. Čeněk Diviš, spáchal v noci z úterka na středu kvůli nešťastné lásce sebevraždu. Všichni hasiči jsou na pohřbu někde na Žižkově. Jenom takový vstup, ta sebevražda byla zvláštní, protože on ještě odpoledne byl v hrozně dobrý náladě a plánoval si na další dny. No, ale tak zastřelil se, všichni ho litovali, všichni hasiči se sjeli tedy na pohřeb, na stanicích nebyl nikdo. Ti, co měli v Národním divadle klíče z těch hlídačů, tak ty byli taky na pohřbu, zůstal tam jeden nebo dva lidi. A do toho tedy začíná hořet. A objevili jsme asi, předpokládám, že se s těma článkama taky potkal, svědectví o tom, svědectví muže z venkova, který v Národních listech vlastně popisuje svoji návštěvu, jak ho vlastně vůbec nikdo nekontroloval, jak přišel, prohlídnul si všechno, viděl dělníky pod střechou, ne tedy toho Jeníše s Ciniburkem, který tam měli letovat ten bleskosvod, myslím, že tam letovali. No, bleskosvod, ale hromosvod. Ale hromosvod.
Píše se Hromosvod, ale správně je to myslím Bleskosvod. O tom taky vám řeknou strašně zajímavou věc. A potom novinový článek o tom, že vlastně pod střechou Prozatímního divadla, což je vlastně ta střední část toho dnešního divadelního komplexu, že tam byl ještě jeden, že tam bylo ještě jedno ohnisko. Takže můžeme se shodnout na tom, že Národní divadlo nevzplálo nešťastnou náhodou, že mu k tomu někdo pomohl. Do toho jeniž s Ciniburkem u soudu za podpálení Národního divadla dostali 6 dní. Ano. Což v okamžiku, kdy Kaňkovský dostal 6 měsíců za pobuřování, tyhle za podpálení Národního divadla dostali 6 dní trest a vlastně nic jiného. Takže pojďme k tomu, co se podle tebe tedy odehrálo pod tou střechou. Jak to teda bylo? Já si teda myslím, že to... Takhle, podle mě, já jsem jako o tom opravdu hodně přemýšlel, věřím, že když tady vidíte ty papíry, že mi věříte. A i jsem to konzultoval s odborníkem, který je tady jako přítomný, je to opravdu veliký odborník, já mu tímto jako ještě jednou moc děkuju. A takže oni v zásadě jsou dvě možnosti. Jo. První, že jak jste i vy dělali ten pokus, to znamená, že ty lidi byli obviněni, nebo já nevím do jaký míry, kdo to ví, ta oficiální verze a ti montéři, když to takhle řeknu, byli odsouzeni za to, že dělali letovací práce na střeše, moc se jim to prostě nedařilo kvůli nepřízní počasí, jo, já to hodně jako zkrátím. Nechtělo jim to chytnout v těch kamínkách. V kamínkách jim to nechtělo chytnout, tak. Tudíž to vysypali do okapu, kterým tekla voda, protože pršelo, a tam jim to chytlo a podpálilo to celé divadlo. Tak, teď právě je dobrý si říct ty podrobnosti, protože ty podrobnosti pak jsou vlastně jakoby odbočka na druhou cestu. Čili oficiální verze je... Máme kamínka, v nich máme žhavý uhlíky, ale letování se nám nedaří. Do kamínek nalejeme několik žejdlíků vody. Žejdlík je cirka půl litr. No, takže myslíme si, že jsou uhašený. Vysypem, protože potřebujeme odejít, je pátek odpoledne, je deštivo, tak je vysypeme do okapu, jo, v domění teda, že už ta voda je uhasila a že za chvíli bude pršet a bude uhašený ten zbytek. To udělá jeden. A ten druhej, aby měl jistotu, ještě rozhrábne tu hromadu rukou, rukama, aby se přesvědčil teda, že to nepálí, že to nehoří a tak dál. A oba dva teda tvrdí, že na tom okapu, jo, a ještě to znova zaleje. Takže je to dvakrát zalitý. Jednou, a pozor, ještě to dá do prohlubně v tom okapu, kde ta voda stojí. Takže jednou zalitý v kamnech, jednou zalitý v okapu a déšť prostě, nebo jejich plán je teda takovej, že ten déšť to definitivně uhasí. Jo, je zajímavý teda, že nikdo neřeší, že tam potom zůstane velký bordel, který může další dny někomu v něčem překážet, ale prostě to tak udělali. Jo, protože pozor, ta střecha je tak, že ty okapy jdou dovnitř. To znamená, oni nechali zjednodušeně řečeno bordel na střeše. Nikoliv, že ten okap jde ven a vytejká to někam na nějakou ulici do nějakého kanálu. To znamená, když by to vylili ven, tak by to nějakým tím okapem se třeba dostalo k nějakému kanálu a tam v podzemí by to ve vší té špíně vlhkosti. Ne, ty okapy na střeše jsou dovnitř, to znamená, že to tam zůstalo. No, čili pokud, že jo, Jarda s odborníkama dělali pokus, vyšlo jim, že to možný není. Ten pokus navíc už dělal předtím pan doktor Ivanov, který vlastně to celý spustil, nebo hodně spustil ve svojí knize Požár Národního divadla a nepříliš mnoho náhod. Čili byly dva pokusy, které dokázaly... Dopadly úplně stejně, že to takhle možný není. Takže pokud by to takhle možný nebylo, potom to musel udělat někdo zevnitř. Jo? A já teď, jestli můžu, tak udělám takovou přednášku. Minutovou. Teď jde o to, a je to strašně zajímavý, že já jsem v žádný té práci nenašel něco,
Co s tím podle mě strašně souvisí. Strašně. A nikdo se s tím nezabýval. A podle mě, protože to samozřejmě byli vzdělaní lidi a vyšetřovali to dokonce tři instituce, to znamená rakouský CK trestní soud, rakouský CK přestupkový soud a ještě komise, kterou, když to teda byli dva pánové, vybral výbor pro dostavbu Národního divadla. Protože existoval sbor pro dostavbu Národního divadla a ten vedl výbor. Tak tady ta věc, která vám teď řeknu, tak ta není vůbec nikde. Jo? Což je velký podezření, protože musela existovat skupina lidí, který to prostě při své inteligenci a při svým vzdělání jako museli vědět. Jo? Čili střecha Národního divadla byla udělaná v roce 1877. To znamená 4 roky před požárem. A to dřevo v té době, protože tam bylo 4 roky, oni ho museli něčím natřít. Ano, kvůli, já nevím, nějakým plísním a broukům a primitivní izolace a tak dále. Jo? A v té době byly v podstatě dvě varianty. První, volská krev, ta se prostě používala už od středověku, do který se podle toho, o jakou se jednalo stavbu, dávaly různý příměsi. A ty příměsi v té volské krvi, nebo reakce té volské krve s těma příměsama způsobovala, že se jednak uvolňovaly jednak teda dusík a jednak určitý látky, na který byly ty, když to řeknu zjednodušeně, plísně, brouci a tak dál, alergický. Vysloveně odpuzovali. Čili to je jedna věc. Natřelo se to volskou krví s těmahle látkama. Ale pak existovala ještě druhá látka. To byl vyjetý olej. A zatímco to první, záleží, jak to bylo namíchané, mělo částečně protipožární účinky, tak to druhý, ten vyjetý olej, to byl urychlovač jako blázen s prominutím. A nedělali se samozřejmě jenom, že přivezli nějaký dřevěný prkno a to tam flákli na stěnu. Jo? Ta úroveň té tehdejší techniky byla taková, že se samozřejmě dělalo těsnění. To těsnění se dělalo v takových deskách, těm se říkalo pazdeří, jo? Což byl vlastně takový odpadní produkt, asi jste někdy slyšeli pazderiny a pazdera. Jo? A v tom byly látky, které za určitý okolnosti izolovaly nebo hořely. Pak se samozřejmě používala koudel a tak. Takže co já chci říct je to, že tohle někdo, aspoň já jsem to nenašel. A teď je strašně důležitý, co bylo pod tím plechem, na který oni nasypali ty uhlíky. Jestli tam bylo dřevo, jenom dřevo, bez toho pazdeří a nějakých těch dalších doplňků a natřený protihořlavou věcí, tak je situace úplně jiná, než když to dřevo bylo nacpané těma s prominutím hořlavinama, izolantama. To mohli udělat, možná se ani neuvědomili, co dělají, prostě třeba chtěli ušetřit peníze, nebo právě, jak říkal Jarda, byli prostě přesvědčení, že tam nemůže hořet, protože tam opravdu to vybavení bylo. Jo. Jestli pod tím plechem je dřevo 4 roky starý, xkrát natíraný nějakým sajravým sajrajtem a vyplněný, docpaný nějakým těsněním, jo, který za určitých okolností taky hoří, tak je to jako v pytli. Jo, to je jedna věc. A v tom případě stačí, aby jako někdo ze spoda, oni ten proces, který dělali, tak ten vyžaduje síru. Jo? A měď, když to jako řeknu nějak, měď je za prvé silný vodič tepla, za druhý je takzvaně extrémně soustažná. To znamená, reaguje velice dobře se sírou. A za třetí, měď se dá chemicky rozložit takzvanýma oxidujícíma kyselinama anebo neoxidujícími kyselinama, při kterých se použije nějaký činidlo. A jeden z oxidujících kyselin je kyselina sírová. Takže co chci říct je to, že pokud někdo místo ze zhora přišel dolů,
vůbec to jako došlo opravdu teda k tomu, že i přes to všechno, co jsem řekl, tak to od toho plechu nechytlo, jo, tak ten někdo pak už jako neměl žádný problém. To znamená, zase jsme u toho, řemeslníci, to znamená lidi v ověšení nářadím, on prostě šel pod tou střechou, jednou, dvakrát, já nevím, po čtvrtý, bouchnul, strčil tam prostě kousky síry, třeba, jo, a spustil nějaký proces a už to prostě jelo. Stačilo si jenom rozmyslet, kam to ze spoda, spod té střechy, do toho bednění, co kam dá, na jakým konci. A pak je ještě druhá, ještě mnohem horší varianta, i jako přesto, že jsem tvůj fanda, že ten pokus, co jste dělali, a jako doktor Ivanov, že to opravdu oni udělali, ale advokát jim poradil, aby řekli něco jiného. Jo, to znamená situace, měděný plech, oni mají to žhavý uhlí v těch kamínkách, ale nezalejou ho v kamínkách, dají ho na ten plech a zalejou ho na tom plechu. A pokud se žhavý, hodně žhavý materiál na plechu zaleje hodně studenou vodou, teda na plechu, na měděným plechu, tak to změkne. A pokud oni by to udělali znova, to znamená druhá várka žhavého uhlí a druhá várka ledové vody, tak to změkne takovým způsobem, že ten kov už jako změní hustotu, změní jako koncept, prostě už teoreticky, když by pak do toho ještě, já nevím, bouchnul nějakým nářadím a přidal tam tu síru a vyvolal tu reakci, tak to opravdu jako mohlo chytnout ze zhora. Jo. Čili, ale to jsou věci, to je právě ono. My nevíme, a proč nevíme? Protože se tomu usilovně někdo vyhejbá. Jo? Není to ani, já mám několik těch zpráv, jsem si našel, a novinový články a tak dál. Usilovně prostě nikdy nikdo nenapsal, co ty 4 roky s tím dřevěným bedněním dělali, čím to natírali, jestli to bylo těsnění takový nebo makový, pazdeří, koudel, natřený volskou krví. Nikde nenajdete o tom ani slovo. Jinými slovy, to, co tady stavíš jako možnost, je, že já zatímco jsem vyvinil Jeniše s Ciniburkem, tak ty je v uvozovkách vracíš do hry ještě s ideologickou, řekněme, motivací, že skutečně tím způsobem podpálí Národní divadlo. Já si myslím, že tam ten hlavní kápo byl ten třetí, to znamená ten, který je vedl, to znamená teďko mi to jméno, Karel Machal, protože tam došlo k několika věcem, který v kontextu toho, co jsem řekl, dávají úplně jiný smysl, zatímco, když bych to neřekl, tak by nedávali smysl. Jo. Dobře, ale já teda, když bych byl teda, řekněme, pod vlivem ideologie a chtěl bych podpálit Národní divadlo za situace, kdy je teda pod tou měděnou střechou vyschlý dřevo, bůh ví čím vycpaný, bůh ví čím natřený, šikovně hořlavý, tak přece pro boha nebudu dělat experiment s tím, že ten požár způsobím na svém pracovišti, u svých kamen, ve vokapu, kde mi to může překazit déšť, ale přece bylo úplně daleko jednodušší popojit si na té střeše někam mimo mé pracoviště, šoupnout ten kus té síry do toho vysušeného dřeva, škrtnout a tak nějak jako po anglicku se zdechnout. To je jedna pravda, to uznávám. A druhá pravda je, to platilo už jaksi v té právní úpravě, která byla tenkrát a platí to i v těch moderních úpravách, že vlastně nemůžete být za něco potrestaný dvakrát za to samé. Že máte dostat jenom jeden trest. To znamená, že pokud oni, jo, spekulujeme, pokud oni prostě to udělali a pak řekli, že v kamnech, nikoliv na tom plechu, ale v kamnech to zalili vodou, to znamená žár toho uhlí stlumili už v kamnech, to znamená nevyvolali tu změkčovací reakci na tom plechu, a pak to dal na ten plech
a ještě to rozhrnoval rukou, což je psychologicky podvědomí, jako přece nebude holejma rukama šahat do něčeho, co pálí. Ale viděl ho někdo? On to řekl. Oni měli, že jo, advokáty a řekli u soudu, že to zalili v kamnech a že to rozhrnoval rukou. Ale žádnej svědek u toho není. No a pak z nich udělali s prominutím blbce, že jo, že tam vystoupili ty znalci a řekli prostě, že to takhle jako bylo amatérsky dělaný a že to prostě tak neměli hasit, že to měli hasit pískem a kdesi cosi. A v podstatě se to skoncentrovalo jako, že oni, to byla jejich první práce, jo, ten je tam přivedl, ten šéf, ty dva mladí kluci, to byla jejich, jo, všimněte si, pošlou dva mladí kluky na jejich první práci na Národní divadlo. Jo, takže já už to úplně vidím vlastně z praxe svojí advokátní, jak oni stojí v té soudní síni, dělají ze sebe jako hlupáky, prostáčky, říkají, že prostě to špatně pochopili a že to opravdu zalili v těch kamnech a že to opravdu vypadalo, že to je uhašený, že on to rukou, věřím tomu, že říkal, že to rukou rozhodoval klidně prostě 5 minut, ani jednou se nespálil, jo, a tak dál. No a co se stalo? Týden. Kdyby to řekli popravdě a někomu, teda pokud to tak bylo, spekulujeme, někomu to docvaklo, tak by to týden nebyl. A už, protože byli odsouzený pravomocně, tak už je nikdy nikdo za to odsoudit znova nemohl. Dobře. Pořád teda máme tady jeden velký otazník a řekněme argumenty, které hrají pro obě varianty střídavě, každý jinak. Každopádně ještě bych, než tady dám prostor divákům, ještě bych se tě teda zeptal, jestli tedy, pane advokáte, co tam ještě máte proti mé variantě? Mám tam zase ještě jednu věc, kterou taky o ní nikdo nepíše a která, teda není to proti tobě, je to proti těm, co to psali, nebo řeknu rovnou teda několik věcí, kromě toho nátěru. První je ta opona omotaná těma řetězama. Jo? Když si prostě představíte, že je teda opona protipožární, která váží cirka 10 až 12 tun. A má zařízení, který půl hodiny před představením vytáhne nahoru, aby herci na jevišti mohli hrát. To zařízení nepochybně xkrát vyzkoušený, xkrát přeskoušený, protože ta opona potřebuje půl minuty na to, aby sjela těch 12 tun a rozmlátili všechno, co se tomu postaví do cesty. To znamená, že existuje zařízení, který prostě ji vytahuje nahoru a který nepochybně bylo xkrát kontrolovaný, prověřený a tak dále. A přijdou štukatéři a ku podivu tomu zařízení nevěří a postaví lešení a ještě omotají vršek té opony protipožární řetězem. Za prvý, jo, když si to jako představíme, že takhle je zeď a takhle je ta opona, to jako vyvrtali do té zdi nějaký díry, a těma řetězama prostě v té zdi těma, ty řetězy jako prostě nějak to drželo. Jo? Na žádném obrázku z Národního divadla není vidět žádný zařízení, to je, který by držel takový řetězy. Teď jak asi vypadají řetězy, který drží 12-tunový kolos? To určitě nejsou nějaký řetízky. Jo? To znamená, ty tam musel někdo přivíst, musel to někdo odsouhlasit, a tak dál. O tom rozhodl portýr, tedy zjednodušeně řečeno stavby vedoucí té stavby. Jo? Jestli dělali díry do zdi, když to takhle hodně přeženu, jo, která už byla hotová a štukovala se, tak to musel odsouhlasit někdo větší, než prostě ten člověk, který měl ty práce na starost. Ale co je předtím nejvíc jako zarážející, co teda ty chudáci herci, který nekryje žádný lešení, ani z části. Herec prostě přichází hrát a nad ním je x-tunový kolos, jenom prostě na nějaký zařízení, žádný řetězy ho nedrží, tak to se modlí celý představení, kdy to na něj spadne. Nebo ty štukatéři, jestli
byli všichni jako, že měli strach nějaký, tak si jo, rozumíte, já to nechci samozřejmě nějak znevažovat, zesměšňovat, jenom se snažím dávat příklady, že se na žádný představení divadla, kde nebylo žádný lešení, tunová opona nepřipoutávala řetězem, ale když přijdou štukatéři zrovna v den požáru, tak se seženou velký, těžký, pevný řetězy, zřejmě se nabouchají do zdi nebo co a držej oponu. Jo, to nedává žádný smysl. Ten člověk, který o tom rozhod, ten v tom jel. To mi nikdo jako nevymluví. Čili to je další věc, která třeba se prostě nezmiňuje a nedává logiku. Než přejdeme k vašim dotazům, tak máme tady tři varianty. Varianta A, oficiální, nešťastná náhoda, prostě nechtěli, prostě oficiální varianta, splálo to, jak se tvrdí. Varianta B, stáli zatím praští Němci, kteří chtěli oplatit Čechům to, že utrpěli několik porážek při potyčkách a že jim vytloukli okna Stavovského divadla. Varianta 3, kterou tady přednesl tady Mirek. Když použiju moderní terminologii, tak ultralevice. Ultralevice. Tak a mě by jenom zajímalo, jestli se vás můžu zeptat, kdo si myslí, že varianta A je správně? Jako nešťastná náhoda. Nešťastná náhoda. No zdá se, že moc takový... Tak to svědčí o kvalitě našich argumentů, které se částečně... Kdo si myslí, že zatím mohli být Němci? Čtyři žalující by se našli. A kdo si myslí, že nejpravděpodobnější varianta je ta Mirkova? No a pak je to skupina lidí, která si nemyslí nic. No to samozřejmě, ale musím říct, jako rytířsky musím uznat, jako porážka byla teda, porážka mojí varianty je na hlavu. Tohle není souboj mezi, rozumíte, tohle není souboj mezi náma dvěma a doufám, že to nebude ani souboj jako mezi náma dvěma a nějakým z publika. Tady jde totiž o to, že to bylo Národní divadlo. Naši předkové dvakrát na něj sbírali peníze, strašní peníze, ano. Jako lidi si otrhávali od huby, jo. Osmiletý děti prostě prodávali hračky, když pocházeli z těch vlastenecky orientovaných rodin a viděli, že rodiče brečej, že jo, a tak dál. Takže my máme právo vědět, jak to bylo doopravdy. Jo, už kvůli tomu, že to je Národní divadlo a už kvůli tomu, že věřím, že i tady jsou lidi, jejich předkové na to dali a třeba i nemalý částky. O to jde. To znamená, jestli s náma někdo hrál nějakou hru, o tom za chvilku budeme mluvit, tak je prostě dobrý ho odhalit. Jo, byť už je třeba samozřejmě 100 let po smrti. Takže má tady někdo nějaký dotaz, připomínku? Ano? Na začátku bylo něco naznačeno, že se tam mělo jednat ještě o druhém ohnisku toho požáru. Bylo by možná, aby pan doktor k tomu něco řekl? Zmínil jsem jeden novinový článek, že bylo ještě jedno ohnisko pod střechou Prozatímního divadla, tehdy to byly tři objekty, a že tedy to jednoznačně svědčí o tom, že tedy bylo způsobeno úmyslně. No, věc se má takhle. Oni původně, když to začalo, tak si lidi mysleli, že hořelo u Kobrů. Mně se do dneška nepodařilo zjistit, kde bylo u Kobrů. Jako, pak, že v pekárně u Bernardových, potom v tým to ložisko v tom Prozatímním divadle. Já jako jsem nenašel nic seriózního, co by to potvrzovalo, že se to opravdu stalo. Jo, tady je bohužel ta situace, že jsou ten soud, pak je ta zpráva toho sboru pro výstavbu Národního divadla, pak já jsem si našel zprávu taková, která zavání takovou jakoby opozicí, kde taky se účastnili ty lidi z toho sboru Národního divadla, ale zřejmě nevycházeli s jinýma lidma ze sboru Národního divadla, takže si to napsali po svým. Pak je ještě třeba kniha z roku 1938 a tak dál.
Nikdo ložisko v tom prozatímním divadle neuvádí jiný než pan doktor Ivanov. A bohužel musím říct, jak ho mám rád a řadu jeho knih jsem četl a líbily se mi. On tam prostě uvádí věci, které v jiných pramenech nejsou. Jo. A dokonce prostě, když jsem si hledal ty jeho zdroje, tak jsem zjistil, že v těch zdrojích je to jinak, než on uvádí v té knize. A dokonce je to ještě tak extrémní, jak jsem říkal vlastně na začátku, že oni třeba v každém pramenu píšou, kolik bylo vody v té nádrži na Karlově. Jo, a v každém uvádějí úplně jiný údaje. Jo, který ale ne třeba, kdyby to bylo, já nevím, jednou by to napsal v metrech krychlových a jednou v litrech a já nevím co, tak by se to dalo nějak přepočítat. Oni opravdu prostě ty údaje uvádějí úplně jako v jiných jednotkách. Jo. Přitom měli k dispozici stejný jako zdroje. Začalo se to vyšetřovat hned druhý den, 13. srpna. Jo. Spousta těch věcí je vidět, že je pod emocema, to znamená, tam bylo několik lidí, konkrétně teda pan sochař Šnirch, který že ho vytvořil ty sochy těch, jak si říkám? Trigy. Trig, jo, potom ten pán, který že ho vypustil tu vodu do toho jeviště, jo. Potuším pan Zelený. Zelený inženýr. Tak oni první den řekli něco, noviny to otiskly. Oni druhý nebo třetí den napsali těm novinám, že to takhle nemysleli, že to vyznělo jinak, že to bylo jinak a žádali ty noviny, aby to otiskly. A potom byla schůze toho spolku pro výstavbu Národního divadla 30. října 1881. Jo, tady je strašně zajímavý, že hořelo 12. srpna a už 23. října to bylo uzavřené třema institucemi. Trestním soudem, přestupkovým soudem a tím výborem toho sboru pro výstavbu Národního divadla. Jo, já mám soud, který trvá 20 let a o požár Národního divadla tam nešlo. Jo, a tři instituce... To nevím, jestli je úplně teď jako dobrá vizitka. Prostě oni tady za tři měsíce, ale proč to říkám, pak teda, když to uzavřeli, ty tři instituce, tak oni kvůli tomu udělali schůzi. To je strašně zajímavý čtení. Jo. A tam na té schůzi zase ty aktéři říkají, ty to napsali jinak, ty to napsali jinak, já jsem to myslel jinak, znáte mě, jo. A co tím chci říct je to, že řada těch informací je pod vlivem nějakých prvotních emocí, který pak ty lidi, kteří je vyškli, korigovali. Bohužel teda pan doktor Ivanov vychází z těch prvotních emocí a ne z těch korekcí, to znamená... No jo, na to by se dalo namítnout, že ty první informace to ještě v době, v okamžiku, kdy ty lidi si nestihli jako rozmyslet, co pro ně bude do budoucna výhodný, jako vyprávět, protože by třeba si tím taky mohli způsobit nějaký postih. No ono... Jak bych to řekl, oni to mohli i opravdu jako vidět jinak. Jo? To znamená, stojíte v jiné části, že jo, Ferdinandovi třídy tehdejší, stojíte na mostě, stojíte tamhle z té strany, přijdete v 6, přijdete v 7, teď k tomu divadlu nemáte vůbec žádný vztah. Naopak, pracujete tam od začátku na nějaký důležitý pozici, vaše výplata živí, že jo, tenkrát ty rodiny každý měl, já nevím, 5, 6, 7 dětí, čili člověk tam pracuje na nějaký důležitý pozici, dobrý místo, najednou kouká, divadlo hoří, že jo, a teď mu to úplně prostě, napřed přijde ten šok, že divadlo hoří, pak mu druhý den přijde, že jestli se někdo přijde s tím, že za to mohl on, tak prostě konec, jo, takže píše už do novin, že to myslel jinak, jo. To je... Proto taky opravdu ty věci některé nedávají vůbec žádný smysl. Vůbec žádný. Že oni píšou různé jednotky, vůbec nepíšou, jestli to dřevo bylo něčím natřený, jo, prostě. A naopak se řeší do nekonečna hasiči, jestli stříkačka parní byla připravená nebo ne. Hasiči jako
měli přijet to hasit, že jo? Ale podstata je, kdo a kdy to zapálil. Jako jestli budeme psát 50 stránek o tom, jaký měli hasiči stříkačky, jaký fungovaly hlásiče, i dokonce ty hrozný věci, že ta parní stříkačka prostě přijela. Neměla uhlí. A neměla uhlí. Že? Byla rozložená po raním. A nebo dokonce oni chtěli vyjet z těch hasičských garáží, když použiju tu moderní terminologii, a neměli koně. Jo, sehnali koně, ale... Běhali po ulicích a volali, pojďte nám koně, a lidi říkali, proč prosím vás, a oni, my jedeme hasit Národní divadlo, a lidi říkali, jasně. Jo, čili tady je třeba opravdu přemýšlet, jakoby vzít si ty nejserióznější zdroje, dá-li se to tak říct, a pak přemýšlet na těch věcech, jakoby v porovnání s tou chemií, s tou technikou a tak dále. Jo, tady ještě poslední. Já si myslím, že se tam sešlo víc věcí a oni něco kryli. Ten sbor pro to výstavbu Národního divadla nebo ten jeho výbor, to znamená sbor, že je velký orgán, něco jako akcionáři, výbor je menší orgán, něco jako představenstvo. Protože oni měli, tam byli strašně bohatý lidi, že jo, vlivní lidi, oni nepochybně měli nějaký vliv i na těch soudech, proto to trvalo tak rychle. A oni prostě nechtěli, aby se někdo štoural v něčem, co se stalo mezi rokem 1877 a tím požárem. Jo, mimo jiný v roce 1877 se stala hodně divná věc, že z výboru toho sboru abdikoval a odešel Karel Sladkovský, což byl velice vzdělaný člověk, právník, velký prostě vlastenec, první předseda takzvaný mladočeský strany a tak dál a tak dál. Vězněný 8 let za účast v roce 1840, respektive 1849. Jo, já mám prostě, ale na tohle už nemám vůbec jako, prostě podle mě se sešly dvě věci, jednak ty levicový a jednak ten sbor toho pro dostavbu Národního divadla chtěl zakrýt něco, co se stalo v těch minulých letech. Napadá mě, opravdu plácám, že ty, to bednění natírali nějakým kšuntem, který koupili za levno a vydávali tady, ho. Tady, než dám prostor druhému dotazu, ještě doplním, že to Národní divadlo na první pokus bylo postavené lidově řečeno trochu blbě, protože tam z některých míst nebylo dobře vidět. Nějak to úplně jako nevyšlo to a jedna z těch hypotéz je, že ten, kdo to mohl podpálit, mohl být přímo sám architekt, který prostě potřeboval zakrýt to, že prostě odvedl špatnou práci. Takže svým způsobem všichni měli zájem na to, aby Národní divadlo splálo, když to takhle. Oni to, ale není to tak úplně jeho vina. Oni koupili nějaký pozemek. Ten pozemek neměl pravidelný tvar. Oni nemohli dělat úpravy jiným vlastníkům do jiných pozemků a už vůbec ne, že jo, do nábřeží, do Vltavy a tak dále. Čili už tam stálo to prozatímní divadlo. A oni samozřejmě chtěli, ten míněno, ten sbor a ten výbor, aby se do toho divadla vešlo co nejvíc lidí. Čili ten pan architekt Zítek byl vlastně jakoby v pasti, kdy na jedné straně měl určitý prostor, který se nemohl nafouknout, jo, pozemek na břehu Vltavy a okolo něj jiný prostě pozemky a stavby, a na druhé straně do divadla nacpat co nejvíc lidí. Jo. Čili on bohužel prostě, jak bych to řekl, za dobrotu na žebrotu. Tak. Dotaz číslo 2. Já pan docela na část mi překlidně Dominik odpověděl, ale když si jako věci dáváme na syntézi, tak pojďme si říct z relevantních zdrojů, který pan doktor vybádal, kdo nejvíc získal tím, že vlastně schořilo to Národní divadlo. Dobře. Chceš ty? Ano. Qui bono. Kdo vydělal na tom, že divadlo schořilo a mohlo být postaveno znovu? Schulz. Ten architekt toho nového, ten, který dostal jako zakázku postavit to druhé divadlo. To je skutečný, jaksi v uvozovkách, vítěz. Jsem rád, že jsem k tomuhle tématu pozval právníka. Vylučovací metoda.
Pojišťovací podvod to být nemohl, protože tam se navzájem kryly 4 pojišťovny, které si navzájem postupovali dokumentaci a tak dál. To znamená, kdyby to byl pojistný podvod, míněno, že by nabili dojmu, že to zapálil někdo z toho sboru pro výstavbu Národního divadla z nějakého důvodu, nebo pan Zítek, jo, tak by nedostali nic, protože prostě odolat 4 pojišťovnám, právním oddělením 4 pojišťoven, jaksi mezinárodních, to jako, to by se nemohlo podařit. Čili pojistný podvod se může odstranit. No, potom, že jo, jsou už pak jenom několik možností. To znamená buď ta pomsta za něco, to znamená ty Němci za ty události předtím a nějaký pocit. A mimo jiný samozřejmě, pokud schoří Čechům Národní divadlo, tak řekněme Čecho-Němci a bohatá šlechta nebude chodit do těch zbývajících divadel, které jsou spíš pro chudý, ale budou chodit do německého divadla, jo, protože tam je to pěkný. Takže, no a nebo teda to, ne ta pomsta, ale ten projev toho zoufalství, to znamená aspoň jednou to těm lidem bohatým oplatit. Ty prostě mrtví děti a ty, že jo, tu chudobu, prostě ten nedostatek jídla a tak dál. Ale co se týče opravdu toho vydělal, tak primárně ten architekt Schulz a ty firmy, které stavěly to nové divadlo, protože samozřejmě tam byla řada věcí jinak, ku příkladu celokovová, že jo, střešní konstrukce oproti původnímu divadlu stavěná stejnýma bratrama, který postavili Petřínskou rozhlednu, což teda během vlastně relativně krátkého časového úseku si bratři vydělali opravdu jako pohádkový peníze, jo. Takže... Ono nakonec i ty dělníci, že jo, mohli mít zájem na tom, tak jako stavěl jsem divadlo 10 let, teď jich schoří, tak vlastně taky mě, mám šanci, ano, že mě najmou. Ano, zase... ale já ty, když, já si jako nemyslím, že tam byl někdo, kdo to podpálil, že by věděl, že to bude takhle dál, to znamená, že architekt Zítek prostě to vzdá, že bude cítit nedůvěru, bude se s nima hádat, vyberou zrovna Schulze a bude se to před, že jo, zužovat nebo snižovat ten počet k sezení a různě měnit a celokovová konstrukce, to by musel mít opravdu jako hodně dobrý informace o dvou věcech. První, že to opravdu schoří tak, že už to neopravějí, a druhá, jak se bude rozhodovat potom. Jo? Jak ty mocní řeknou Schulz, teď nevím, jak se jmenují ty bratři Pavelkové, jak udělali tu Petřínskou rozhlednou. Pavelkové, Schulz dělá projekt, Pavelkové dělají celokovovou konstrukci, jo? A já se z toho vemu 10%. Jo? Takže víc o tom nedokážu. Takže aby jsem... No, na jednu stranu bych zase tady chtěl, aby se Mr. Schulz nemusel v tom hrobě obracet. Ne, to, asi, to je nic proti němu osobního, to je, jo, to tak je prostě kandidát. No, vydělal na tom, ale nemohl to mít tak úplně pojištěný, pokud by to tak bylo, tak to pro něj byl značný risk, že to stejně nakonec vyhraje někdo jiný. Když to tak řekneme. Tam hrály roli různý jako faktory, jo. Ku příkladu, že prvním předsedou toho sboru pro výstavbu Národního divadla byl František Palacký a na něj byl takovej tlak ze strany těch zjednodušeně řečeno nepřátel té myšlenky toho Národního divadla, že po roce rezignoval, že jo. Ten Karel Sladkovský rezignoval, že jo, v tom roce 1877, podle mě teda z nějakých podezřelých důvodů, a pak, že ho zemřel, kdyby, já nevím, nezemřel, vrátil se, jo, taky prostě, já nevím, kdo by byl architektem, a to protože on,
ta skupina těch takzvaně mladočechů v čele s Karlem Sladkovským navrhovali Zítka. Vysloveně ho prosadili. Jo? To znamená, že je otázka, koho by navrhovali a prosazovali, kdyby Karel Sladkovský žil a oni to ještě řídili. Jo? Pak že došlo k té situaci, že vlastně to mladočeši byli vytlačený, když to takhle řeknu, a řídili to ty staročeši a ty to řídili podle těch, jak jste to říkali, buržoazy, ten nápis. Národ sobě, buržoazie sobě. Buržoazie sobě. Třetí dotaz. My jsme byli mluvili. Ano. Dobrý den. Já jsem přicházel k variantě té, že ten spolek vlastně inicioval program. Věnoval tomu to nejlepší celou. A teď najednou zjistíte, že postavíte něco, nebo vybudoval jste něco, co má vážný chyb. A místo domů národní hrdosti dostane prostě ostuda. A ty to musíte dát nějakým způsobem do pořádku. Nezbývá nic jiného, než prostě postupovat takovým způsobem to, co se odehrálo. Prostě se to muselo stát, aby vzniklo dílo, na kterým může být ten národ hrdý, aby tak, že by to zůstalo v té původní podobě. Takže dotaz nebo připomínka číslo 3. To divadlo bylo na tom technicky a vůbec dispozičně tak špatně, že by to vlastně nemohlo dlouhodobě fungovat a že se to divadlo muselo přestavět a tudíž proto splálo, protože se tak nemusel hledat důvod. No, takhle napřed řeknu další z těch věcí, které nedávají z mýho pohledu smysl a nikde se o nich nepíše, což vysvětluje právě, jak bych to řekl, ty hlavní zprávy jsou napsané lidma z toho výboru, toho sboru, který to stavěl. Jo, to je, na to je třeba myslet. A oni z těch x desítek vzdělaných lidí, bohatých lidí a tak dál, vybrali dva lidi, který to budou vyšetřovat, s tím, že ty dva lidi samozřejmě už předtím měli jakoby svoji práci. Jo? To znamená, jako nechali tu svoji práci bejt a začali vyšetřovat divadlo, nebo na půl plynu dělali svoji práci a vedle toho vyšetřovali divadlo. Nechápu, jak sbor pro výstavbu Národního divadla, tam byli opravdu lidi, Tyrš třeba Miroslav, jo, a Neruda, já nevím, kdo všechno, a ty měli kontakty, že jo, a to. Sami byli právníci některý z nich a tak. Tak prostě vybrali dva, aby to vyšetřovali. Jo? To je taková podivnost vedle svojí práce. A pak jsme ještě... Jakou měli profesi? Oba dva to byli právníci, jeden se jmenoval Jan Jeřábek a soudce, advokát, novinář v časopisu Právník, v časopise Pokrok, přispěvatel Národních listů, intendant Národního divadla, to znamená vlastně ten, kdo má na starost ten umělecký program, kdo dohlíží na to, aby se v Národním divadle hrály jaksi umělecké věci a ne nějaký, který se tam nehodí. Místopředseda správní rady a ředitel Banky Slávie, poslanec Českého zemského sněmu. 8 funkcí. Bez problému vyřešil požár Národního divadla. Druhý, Judr Jindřich Scholz, advokát, poslanec zemského sněmu, dopisovatel, mimo jiný teda napsal zrovna v té době, kdy ho dali do té funkce, tak mu vyšla Národnost a její význam v životě veřejném, jako velice zajímavá práce. No a pak se stalo, že po tom, co to jako správně vyšetřil v uvozovkách a napsal tu hodnotící zprávu, tak se stal na 6 let starostou Prahy. Jo? Takže jako taky taková, no, přesně řečeno, vlastně v té době ještě... Správně to vyšetřil starostou. Primátor byl, funkce primátora přišla vlastně až později. Jo, čili tyhle ty dva to vyšetřovali a vyšetřili. A teď jednu věc, ke který jako se furt to je lustr. Že jo,
prostě ten sál, jeviště, lidi sedí a nad ním má obrovský lustr, obrovský ceny. No a ten lustr, to nefunguje tak, to jsem se včera dozvěděl od jedné dámy, která je přítomná, protože já jsem to konzultoval s vícero lidma, nevím všechno, tak jí za to děkuju. Tak ten lustr nefunguje tak, že se spustí dolů a dole se třeba opraví, já nevím, vyčistí a tak dál, ale on se vytahuje nahoru. Má speciální takové zařízení, který ho vytahuje do těch horních prostor divadla a pak, když vyjede, tak ta díra, která vznikne, tak se zavře. Jo? A on je prostě nahoře usazený a oni ho třeba opravějí, vyčistějí, pak se ta díra otevře a to zařízení ho spustí dolů. No a když to začalo, to znamená, ty lidi si všimli toho požáru a začali tam nabíhat různý lidi, kteří ho chtěli nějakým způsobem pomoct hasit a tak dál, hasiči a sochař Šnirch a prostě všichni možní lidi, tak ani jednoho nenapadlo vyběhnout k tomu zařízení a vytáhnout ten lustr nahoru, i když se všichni shodujou, že buď cítili kouř ze zhora, viděli plameny v jednom místě, viděli plameny v druhém místě, doběhli někam, kouř byl nesnesitelný, nasadili hadice na hydranty, stříkali prostě na jedno ohnisko požáru, stříkali na druhý ohnisko požáru. Byli to všechno lidi, kteří byli nějak spjatý s divadlem, kteří věděli o tom lustru, o tom mechanismu a všechno a nikdo z nich ten lustr nevytáhl, všichni ho nechali spadnout, což pak samozřejmě vedlo k té řetězové reakci, té klenby a té střechy a já nevím, a samozřejmě kompletnímu zničení toho hlediště. Otázka zní teda, proč někdo běhá po Národním divadle a hasí plamen, který pak ve výslechu uvádí, že ho odhaduje na 3/4 metru. 3/4 metrový plamen a neběží teda vytáhnout lustr nahoru. Jo, to by nebylo přece nic jako výjimečného. Ten lustr se vytahoval pravidelně, nějaký servis, údržba, kontrola, já nevím, 10x za rok třeba, tak by ho vytáhl po 11. Prostě určitě tam byli lidi, já nevím, z řady těch divadelních hasičů. Ne, ne, prostě metrový požár, 3/4 metrový požár a tamhle cítím kouř, ale lustr za milion necháme, jak je. Jo? Tady ještě já bych teda doplnil, a oficiální teorie, ta všeobecně přijímaná, hovoří o tom, že to možné ohnisko bylo v takzvaném malířském sále. Jenom když si představíte Národní divadlo, tady máte hlediště a tady máte jeviště, tam byla stěna vlastně, která vedla až k tomu stropu, tak nad tím jevištěm je takzvané provaziště, které vedlo, které vlastně bylo až úplně nahoru, pod tu střechu, zatímco nad tím hledištěm je tedy ten strop, do kterého tam vlastně vyjíždí ten lustr a je tam velký prostor, kterému říkali tehdy malířský sál a malovali se tam kulisy. A to právě byl argument, že tam to muselo vzniknout, protože tam byly hořlavé látky. Ve skutečnosti, když se potom člověk podívá na fotografie nebo na domalované fotografie z toho, tak je jasné, že to ohnisko muselo být nad jevištěm, ne nad tím hledištěm. A navíc sochař Šnirch, když dodělával to sousoší těch trik, tak od těch sousoší přímo do toho malířského sálu viděl. Takže pokud by požár vzniknul tam, tak jednak ta dokumentace, kterou k tomu máme, vypadá jinak. Ale zároveň sochař Šnirch by byl první, kdo by to spatřil, protože on vlastně na to koukal přímo z okna dovnitř do toho. Což teda je dvojnásobný nesmysl. A je tady ale tak zase, jestli ti můžu malinko, a zase další jakoby nelogismus. Dneska Národní, nebo ne dneska už, vlastně myslím, že od roku 1900, má Národní divadlo malírnu malířský sál jinde. Jo, oni mají prostě speciální prostor, který je prostě mimo Národní divadlo. Zakoupili budovu, myslím, a tam si udělali prostě ty pro to malování těch kulis a tak dál.
je to v samostatném prostoru. Jo? Takových divadel, který mají malírny jako úplně jinde, já nevím, kilometr od divadla nebo několik, zase až jako tolik není. Jo? To znamená, trošku to jako zavání, že ten, kdo o tom rozhod, že prostě nebude mít Národní divadlo malírnu jakoby v baráku, ale v samostatním prostoru, že věřil možná aspoň trochu tomu, že to s tím malířským sálem v tom roce 1881 možná nějak souviselo. Ale třeba je to úplně jinak, jo? Já nevím. Jenom říkám zajímavost, že prostě dneska to je mimo budovu Národního divadla. V tom se taky neshodneme. Já jsem spíš za to, že ta malírna je jinde taky kvůli tomu, že tam nemohli malovat moc velký kulisy, protože z toho malířského sálu vedly jenom poměrně strmý schody, takže pokud by jako vyrobili nějakou obrovskou krásnou kulisu v té malírně, tak jako potom byl dost velký problém to dostat tím labyrintem dolů na to hlediště. Ale to jsou všechno samozřejmě možnosti. Má ještě někdo něco, co by chtěl podotknout nebo vědět? Není tomu tak. Tam se hlásí. Ne, je tomu tak. Mě by zajímalo, co tedy se staré stavby zůstalo a bylo možné použít pro novou stavbu na Co zůstalo? No, obvodové zdivo? Oborové zdivo a kompletně podzemí. Jo. V podstatě, že jo, ta střecha celá skořila, zroutila se, spadla dovnitř, zničila, že jo, to jeviště, zničila ty místa k sezení, takže zůstaly vlastně ty obvodové stěny a plus zůstalo to podzemí, že jo, který to divadlo mělo, nebo respektive pořád má. Já ještě jeden poslední dotaz jenom upřesním. Do toho požáru vlastně ten komplex, to byly tři samostatné budovy. Bylo to Národní divadlo, bylo to Prozatímní divadlo a pak tam byl ještě soukromý dům. A teprve v té druhé stavbě se vlastně to celé propojilo do jednoho komplexu a díky tomu taky Národní divadlo má jedno z nejhlubších jevišť, kdy vlastně jde to hrozně, hrozně hluboko. Ale ještě dotaz? Já k tomu požáru mám pocit, že ještě zůstaly jako docela zachovaný prezidentský salonky, které jsou trošku jako stranou. A ta část, když ukázíte, vypadá ten hlavní vestibul. Jo, to jo, určitě. No. Jakože vyhořel hlavně ten... Prostě to, co bylo stranou... No to... To my jsme asi oba dva jako brali jako ten obvod vlastně takový. Tak, pardon, to bylo možná, řekněme, trošku moc zjednodušeno. To bylo moc zjednodušeno, ale asi jako... Ty jsi zjednodušil Šulce, já jsem zjednodušil obvodový zdi. Tak, dámy a pánové, já vám děkuju, že jste dorazili. Na závěr bych jenom chtěl poděkovat Národní knihovně za to, že nám tady dala možnost se sejít a popovídat si. A neodpustím si takovou jednu kousavou myšlenku. Naši předkové byli schopni postavit Národní divadlo dvakrát, když my jsme se chtěli postavit k nové budově Národní knihovny, která je naším hostitelem. Dopadlo to, jak všichni víme. Děkuju. Hezký večer. Thank you.